Takže zdravím, tady Luboš 174, nebo prostě Luboš, a vítám vás ve hře Hercova Iron 4 za Argentínu, teď už vlastně za argentínskou ligu, kde od minulého dílu už mám tak nějak promyšlené, co a jak zhruba, plus minus. Ale při nejhorším bych to musel asi nahrát znova. No, samozřejmě bych nezačínal hned od znova, ale až bych tady měl tady tohodle záhadného pána, jakožto svého lídra. Tak samozřejmě nebudu říkat nic, jako sem tam se někde podívám, co a jak v Hercova Iron 4, ale spíš jako ty hlavní věci, jako co se týče Hercova Iron 4. Ne, jakože hele, někdo hraje za Argentínu, tak já se na to podívám, udělám to slovo od slova, krok po kroku, nebo jak to mám říct, chápeme se. Jako jo, jsou tady věci, které budu muset dělat jako všetci ostatní, asi kterým se asi úplně nevyhnu. Třeba jako co se týče dobývání, tak první vlézt do Paraguaje. Ne, počkej, Uruguaje, ale já bych třeba radši první vletěl do Paraguaje. Co jsou teďka Komouši. Ale to by trvalo 285 dní. No tak to je 240, no tak to není moc velký rozdíl. Tak samozřejmě už by se to chtělo ale na ten Uruguay nachystat. Já to spustím. A ještě si trošku zacvičte, já můžu vlastně cvičit armádu. Počkej, jak to vypadá, jo, celkem v pohodě. Civilní vlak, hej, na chvilku jo, tak. Jo, já jsem si neuvědomil jednu věc, jednak to zbavení nebo potlačení korupce na 35 dní. No já dám první, počkej. Ne, tohle nemůžu, oživení koloniálního plánu to nemůžu. Já dám první ten válečný cíl. I když jestli není pozdě, protože ona by údajně měla být Brazílie nějaká slabší ze začátku. No spíš jako slabší vzhledem ke své velikosti, nebo jak to mám nazvat. Spojené království ustupuje odborům. No co se tady děje? Tím nás to zase strašíte. Tady dám oslabení divize. Jo, proti britské nálady. Kolik toho můžu? Dvě. Atención! Ajajajaj. Průlom. Jo, určitě charisma. Agresivní útočník nebo... A radši ta organizace. Atención! Jo, možná by to chtělo aj koňaře, jo. Koňaře by to chtělo trošku přecvičit, ale no, dobře, na to nemám vybavení. Jaj. Joj. Jeja. To jsou mi věci v té Evropě. Tak potlačení korupce. Vy se nachystajte.
Ty se připoj k ním. Firme! Jo, jde, co asi jiného, co chci udělat? Firme! A jo, sorry, já tady mám, počkej, výzkum. No, ty zbraně se měl řešit víc. Chile oznamuje rozšíření námořnictva. Aha. Jo, potlačení korupce. Korporativismus. Ač tu, to je úplný jazykolam toto. Tak, my vám asi vyhlásíme válku, jako. Moc mě to mrzí, až na to, že vůbec. Jo, počka, sorry, he, teď jsem udělal blbost. Nevím, můžete dát leteckou nadvládu. Japonsko vyhlašuje válku Japonsku, OK, když to říkáš. Jejda, Brazílie se připojuje k mojím hranicím. Jestli to má být... To se asi má dít. Obnovení vlastenecké ligy. Můžeš dát výroba dělostřelectva, počkej. Zlepšené obráběcí stroje. Jo, to stojí 90, tak já si to pošetřím na tady tyhle doktríny. Tak nevím, běž asi za ním. Nejde, počkaj. Co se týče infrastruktury, jo, můžeš pokračovat, ale... Jo, takhle, takže vy jste úplně v čoudu, jako mi chceš říct. Dobře, no. Jo, aha. Vrátit tu zemi, haha, ne. Třeba tajná policie, nevím, já tomu úplné kulové rozumím. A tady by byl teoreticky, měl být nějaký ten týpek, co potlačuje podpor. Podpor, jasné, co potlačuje podpor. Co potlačuje odpor. Jo, takže útok na hlavní město asi ne, jak tak koukám. Počkat. Tak co teď?
No, to zní dobře. Militaristický nacionalista, ale to by dávalo podporu pro neutrální. Míra zotavení se divizí. To asi budu teď potřebovat. Hej, co ty máš za problém? Jo, tak dám cvičit koňaře. Ale nemám vybavení pěchoty. Jo, tu cosi je, jakási infrastruktura. Aha, tak počkej, to asi budu potřebovat, hádám. Jo, tady už to mám nějak pod kontrolou, zase? Co v té Evropě jako dělají? Jo. No, tam asi úplně... To nemůžu zkusit, do hlavního města dojít. Asi ne, že? Jo. Fašističtí výzkumníci? Tak běž, jo, počkat, jim můžu něco přidat? Jo, bořič pevností. Jo, počkej. Jako nevím, asi to dělám blbě, ale já dělám blbě všecko. Mimochodem, jakože chtěl bych zkusit aj natočit nějaký mod. Jako už jsem zkoušel spustit NC. Problém je v tom, že... Jo, problém je akorát v tom. Jo, vykořenit odpor. Tak, problém je akorát v tom, že mě to furt nějak padá. Nevím, že hra v pohodě, když to zapnu. Jo, ty se přijde k ním, když to zapnu, tak... To funguje, ale jakmile to spustím, zahájím hru, tak to spadne. A to zkoušám aj tady toto, že jsem to měl dokonce na trojku, stejně to spadlo, tak já nevím. A neměl jsem k tomu nainstalovaný nějaký další mod. Jo, ty běž k ním. Počkat. Ne, to jsou nákladňáky. Podpora radikálního nacionalismu. Tak, výborně. Teď už mě nemá co omezovat, maximálně moje vlastní neschopnost. Ach jo. Nevím, tak si budu muset... Jo, počkat, já už mám toto, já jsem dement. Jo, doktrína palebné převahy. Jo, kníže hrůzy. Sí, señor. Jo, takže to zatím tady zastavím.
ztráty. No, Uruguay má sice vyšší, ale tak hej. Není to zas tak zásadní rozdíl. Je vybavení pěchoty, aha, tak to jsem udělal jak dement, ups. Teoreticky... No, na chvilku musím útok pozastavit. Žádná šablona, to mě mrzí. Ze zbraněma jsou v mínusu. Počkat, vlak nechám dovlakovat. Pak tam dám nákladňáky, protože s nákladňákama... Jo, s nákladňákama to není slavný. Jo, ty chceš po mně něco. Nevím, co po mně chceš, neotravuj. Ne, sorry. Počkat, ještě bych mohl využít politické body, válečná propaganda. A třeba, ať se mi tady náhodou nebouří. Moment. Moment. A jo, síla zvyku. Ještě můžu teoreticky dát leteckého experta. Nevím, zatím dám tvrdý útok, počkat, tady, ne, tady nic. Jo, to dělostřelectvo, ale nevím jak úplně, jo moment, vlak nechám dovlakovat, tak a teďka dám místo toho nákladňáky. Těžba. Počkat, co? Někdo proti nám... Že by ta Brazílie. Ale tak já jsem zatím ve válce. Tak to jsem si tak zjišťoval někde. Tak jako je šance, že by Brazílie měla zautočit? Nebo něco jako požadovat po mně, ať se stáhnu? Tak mě napadlo, že teoreticky tady můžu... Jo, dobré, tady můžu ustoupit. Moment, Národní liga, Národní fašistický svaz. Fašistická strana se nyní bude jmenovat Národní garda. Jak se jmenuje teď? Národní garda. Tomu říkám zásadní změna. No tady dám argentinská armáda, když je to jen 35 dnů. A co mě napadlo... No moment. Že můžu buď starika ustoupit, ale problém je, že bych musel za řeku. A oni by tam snad rozmístili jednotku, prostě by si oslabili svoji pozici a já bych to do nich tak mohl hezky našít pořádně. Navíc oni se tady opevnili. Dobré, ten útok... Ten útok je trošku vyčerpal, co teďka provedli. Abych to mohl odpauzovat. Protože, hele, někdo proti nám asi jako... Počkej. Ne, to je Paraguay, počkej. Uruguay se ospravedlňuje proti nám. Dobře. Hele, nějaký ten... Počkej, co? Nějaký achievement. Moment, já mám... Já jsem získal ostrovy. Ty...
Falklandské ostrovy jsem získal. A to druhé, Británie. Jo, ona se jde to, jak se tomu nadává, asi dekolonizuje. Ale získal jsem achievement, to je hlavní. Jo, já můžu teďka i... No, potřebuji mít hlavně čím útočit. Já dám jim teďka i... Ne, dělostřelecká podpora. Jak na tom ale budu? Dobrý, čekal jsem to horší teda. Itálie posílá vojenskou podporu, italská vláda nás chce podpořit při našem válečném úsilí a posílá nám nějaké vybavení. Zásilka není velká, ale každá pomoc se počítá. Zatím chcete říct, že já snad válčím špatně? A ne, samozřejmě děkujeme, velice si toho vážím. Bonus k výzkumu. Dobře. Tak vás si děkuju. Já mám počkat nějaké politické body. Dám to zatím sem. A co si jsem chtěl provést, ale zapomněl jsem na to. No každopádně, mohl bych tady třeba ustoupit, anebo ještě tady. No, to zásobování je takový divný. Ale nestíhám číst, ale asi vám to nevadí. Moment, tady něco mám. Počkat, proč? Je to raz takto, tady mi to dá lehký útok a tady mi ho zase sebere. Kurňa. Jo, Národní garda. A tak děkuju. Rychlá militarizace. Tak jo, zkuste je trošku propleskat. Kurňa, že bych postoupil na hlavní... Ne, neexistuje. Nech mě postoupit na hlavní město. Že nebraňte se, to je nesportovní chování. Jo, konečně. Uruguay se vzdává. Převzetí flotily. Převzít stát. Ne, počkej. A jo, já mám něco, je? Výzkumný slot mám volný. Nevím, třeba sklad paliva, něco mi říká, že do budoucna by se to mohlo hodit. Proti komu mám ještě, nemám nic. Tak tohle se mi úplně nelíbí, co tady zkouší Brazílie. To shromažďuje na hranicích.
Rakousko-Uhersko. Počkej, co? Německo je demokratické. To si to dovolujou. Válečné divize, to je na 35 dní a já mám momentálně útrum. No, Uruguay. Co? Proč je to tak divné? Bude to asi vypadat retardovaně, ale tak co už. Tak, mám to. Připojit se k ose. No, osa neexistuje. Nebo ji aspoň nikde nevidím. Tak asi Argentina na prvním místě. Norsko vyhlašuje válku Norská lidová republika. No, co se tady děje? No, to se mi úplně jakože nelíbí. Můžu posílat dobrovolníky? Prosím. Potřebujete alespoň divizí. Tak nevím, kolik potřebuju. Jo, Argentina na prvním místě. Rozšíření vojenských zařízení. Tak dobré, že máme ty Falklandy. Civilky, vojenské továrny. To stojí, co to stojí. A infrastrukturu všude možně. Když už tak pořádně. Jo, už je rok 39. To chce nové...
Jo, dobře, to chce nové zbraně, nebo to chce nové všechno. Jaké následky zemětřesení? Co? Moment. Tak, ovládnutí jihu. Volné vojenské továrny. Lito! To dám dohromady. Sí, señor. A nepořvávaj furt. Přecvičím. Jo, můžu cvičit další divize. Kolik jich můžu? Joj. Málo vojenského personálu. No, co po mně chceš? Nevím, dej to třeba sem. No tady to teda vypadá. Jo, Chile, ale já to Chile nemůžu nijak podpořit. Takže buď paragvajské ultimátum, nebo dobytí Paragvaje. Nevím, dám dobytí. Jako to, co tady vymýšlí ta Argentina, to se mně úplně nelíbí. Ale tak to je asi pravděpodobně účel, že se mi to nemá líbit. Vylepšené dílo. Se bojím, že když to dám tady směrem k Paraguayi, tak na mě vlítne Brazílie. Nebo se minimálně na to bude chystat. A tak cvičím tady 11 divizí. Tak to by snad... To by snad nějaké jakože válečné choutky snad zatím odradí. No, možná bych mohl zkoumat i nějaké tanky. Norská lidová republika vyhlašuje válku Bílé Finsko. Co se to děje? Mám. Yes, výborně. Válečná mašinérie. Tak jak to nejlépe umíme. Hej, možná i letectvo. To by taky nebylo špatný.
Nizozemsko, Nizozemsko, ať si dělá, co chce. A jo, tady je to nějaký špatný, jak to? Tak, zabezpečení hranic. Pěchotní vybavení. Ocel. Tak budu muset zase dojít s prosíkem za USA. Tak buďte co nejvíce agresivní. Vyhlásit válku. Jaj. Počkat, co? Bolívie? No počkat, kde tolik divizí nabrali? No nic, tak... No, zatím je to asi všechno.